Mezinárodní odborný veletrh for Electron se letos konal v pražském veletržním areálu Letňany spolu s dalšími odbornými veletrhy. For Electron je klíčovým veletržním setkáním profesionálů z oblasti elektrotechniky, elektroniky, automatizace a energetiky. Na slavnostním galavečeru se tradičně předávaly ocenění za nejlepší výrobky a veletržní expozice. Nyní mi dovolte, abych vyhlásila první oceněnou firmu, která získá diplom za nejpůsobivější expozici. Tou firmou se stává společnost EMOS SRO. Působivý stánek společnosti EMOS se stal magnetem pro všechny návštěvníky veletrhu. Koncepce byla v tom smyslu, že chceme nabídnout a umět prodat naši divizi EMOS Lighting, protože firma EMOS jako taková má výrazně širší sortiment než jenom světelné zdroje, nicméně na tuhle výstavu jsme přišli s tím, že se chceme ukázat jako světlaři. Tomu odpovídá i ta expozice, ten stánek je koncipovaný opravdu tak, abychom představili i věci, které v sortimentu zatím nemáme a chystáme na příští rok. Světelné zdroje můžeme rozdělit do několika skupin, ať už to jsou ekohalogenové žárovky, úsporné žárovky nebo LED žárovky. V nabídce máme rovněž LED reflektory, které jsou vybavené MCOB čipem ve wattáži 10, 20, 30, 50 a 100 W. LEDkové reflektory dodáváme ve dvou provedeních. Jednak řada Profi, která je určená pro speciální profesionální aplikace, například osvětlení reklamních ploch a billboardů, a pro běžného spotřebitele i řada Hobby, kterou lze použít běžné domácnosti na osvětlení, například vjezdu do garáže. Divize EMOS Lighting patří pod skupinu EMOS, která se zabývá především prodejem elektrozboží a poskytováním služeb v oblasti montáží a servisu. Gratulujeme společnosti EMOS k získání prestižního ocenění.